Nesmí se v jeskyni natáčet. Tak to máme blbý teda dneska. Tak budeme natáčet jenom ty motorky. Fůj, to smrdí. Motorky BMW. Prší? Neprší, ale možná bude. Ale co? Jo, my chceme jít do jeskyně. Kájo, nějaký to? Ani ještě nějakého druhého tady, ne? Kdo tady přijel ještě? Přijel tady někdo ještě další? Jestli tady někdo má ještě dalšího? To by musel přijet ten. Jo, já vím, co bylo u nás, že? No, ale my se příští víkend druhýho je sraz. Toho. Babi říkají, že to je pro babu. No, teď to je to pro babu. Tak. Že jsem na tom jel já teda. Ale další. Jo, Karl Stov, mi se tam na chvilku. No, my jsme odjížděli, on ještě nebyl oblečený. Co? Cože? Ty máš trilobita. Ukáž. Je zabalený. Je zabalený. 30 minut, že? Ty máš trilobita. Nebo si jde do kufru, do auta. Je otevřený. Co? To je super motorka, ne? To mi tam hovořím, tam je půl, protože tak se... Protože... Jeden starý skútr se jmenoval v jedný pohádce takhle. A je to zase... Startuje motorky. Jo, nakopni to. Aby mi poslyšel.
Kájo, musíš to trošku protočit. Tak. Ne, tam. To nemá žádný. Má, má to katalyzátor. No. Tamhle. Tam je to rozpojený, zavedený pod ten výfuk, jenom kamufláž. V půlce toho výfuku je to rozpojený a je to pod motorem, je to katalyzátor. Zdravím. Zdravíme. Taky. Pojďte se podívat na přírůstek. No jasně. Máme to všechno sledujeme. Jo, jo, vlastně vy to všechno sledujete. Jo, no. Tak tady je naživo. Jasné. No přijela Kája. Jo, my jsme viděli, akorát, když přijížděli z Kuby. Aha. Všecko víme. Žebráčka. Že už sundané tady. Jo, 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 to už je pryč. Jasně, to tam. Tady není nějaký druhý zatím. Ne. Právě jsme čekali, že by mohl nějaký přijet ještě. Ale jo. Ale tak víc vám vyhovuje asi toto, že? Ta... No jo, radši jezdím na téhle, no ale tak zase prokážu, tady tahle to asi dobrá. Jo, parádní ty. Proti tomu Yuki to má pokrok, no. Tam na tom se dá víc vyřádit, jako, nebo jako... A člověk, teď má Kuba tam nový pneumatiky, vím, tak to líp sedí, jako... Ale zasrané, to je? No, tak... To... Jezdí do práce na to. Jo. Tak... A říkal, že zapršel. Možná, že dneska taky zaprší, no. Tak jako zase mi úplně ale předpovídali, že by měl být déšť, nebo...
Ale na tohle se taky dá docela dobře blbnout. Jako... Tam vždycky popisujete, že ona je taková jako trošku LGBTnější, ne? No, no, ale to jsem pak sedl na tuhle tu a jelo to taky. Jasné. To má víc rychlostí, to má 6 rychlostí, no, takže ta šestka taky není k zalození. Kdyby tohle to mělo ještě šestku, ale tak ono je to zase jinak odstupňovaný. Jasné. Takže tam ta pětka taky je taková udržovací, ale tady člověk může víc řadit. No. No, bez plastu. To je vlastně takové velorex. Trabant, chceš říct? To je moc pěkná právě. Ale to se to pěkná, že? No, právě jsme to hodnotili, jak je to pěkné, že? No. Máš zlepšovák? Dron? Jo, taky no. A tady je taky speciální kamera. Jo, jo. To, jsem, ta... to už používáte. Takže si to jde no. Potom na místě určovat ten pohled. To je, jo. To je zajímavé. To je zajímavé. Nikdo už neobdivuje tady tu javu, že? Každý chodí se dívat sem na tu pérák. Kajo, ty znám to Hatila. Takový super pneumatiky. A počkej, ty máš skoro stejný jako Kája. No já jsem právě, se mě líbí tady ten vzor, jako, to se mě líbilo, jako, proto jsem to... Že to je taky takový, jako, není to úplně to. A co tady už je zachycených mušek? Ona si je stáhla, že? Ona tam spí bez tak v tom, ne? No. Ach jo, no nic, no. To nic. Nebudí už nebudí takovou pozornost, už je okoukaný. A tak je špinavá, ježišmarja. To nevadí, ale tak budí právě dojem, že to je motorka. Je no. Tak je tisícovka motor, aby tam byla. Já myslím, že to takhle letí docela dost. Jako. To super. Člověk potřebuje občas přes zatáčku i brzdit. Prej, Kájo, jak jsi s tím spokojená? Já si myslím, že na tom dobře jezdí. No jo. Já bych taky nemohl mít. Ano. Aby na to vypadal, kdybych utíkal v podřepu. Jak se říká, jak se na dobu. A pořád přijde. No, tak jsem viděl videa, tak jako... Aby na tom jezdí, jako já neříkám. Ale jede to celkem jako slušně. Jo? No, má to být... Lepší než tato java. Jako větší výkon? Bojíc málo, ale. O 2 kW. No. Ale dokud se mi... A má to 6 rychlostí, takže jako... Tam to, pod... Mezi tou pětkou šestkou je to byli podstupňovaný. Jo, že tam můžete furt sedit. Mně teda občas stačí těch 5, ale... Kenny ten se rozhodl, že... toho peráka představí ho tak, aby vypadal ještě blíž k tomu původnímu. Jo. Jo. A co tam přestavili? No, chcou tam dělat přestavbu kompletně celé té masky, aby to vypadalo blíž k tomu peráku. Chcou tam dávat jiný blatník zadní. No. A ještě něco s těma kastlíkama chcou dělat. Celý, to... A samozřejmě přelakovat do červené, tak aby to... Jo tak, že to nedělají v červené, no. Aby to vypadalo fakt opravdu jako... I další borci. Ten zvuk. Počkej, ukáž klíček, nastartuj to tady. To asi nepředbíl. Ukáž. No to tady.
Chceš jako přilákat víc lidí? Jo, musíme taky přilákat lidi. No. A. Nepřebiješ. Ale přebiješ. Je, ahoj. Tak kde máš stroj? Tam u Miloša. Hondy k Hondám. Hondy k Hondám. A tam je úplně stejná, co mám žlutá. Jo? No to tady je každý. Ještě tak mě to potřebuji ukázat. Jo, tak vy se pojďte na motor. Jo. Jo, on má taky hodně právě. CBF-ko. Dáme to červený, jo? A kolik za to, na kolik tam máte spotřebu? No, 3,5. Že? Cože? Ne, ne. Cože? Jak já s tím. Cože, to je to stejný? Jo, je to stejný. Fakt? Já mám koně tady. Já si to myslím. Kolik tam máte? Počkej, já ti jsi oddělal ty rušky už. No, jsem musel. A tady myslivci, kde je průměrná? Kolik? Kolik? Kolik máš průměr? 2,7. Já mám novej olej. 2,7. 2,4. Já jsem taky 2,4. No. Tak ty jak mají bodka. To normálně se chytali za hlavu, já jsem s tím byl v Pardubicích. Počkej, tak ty jezdíš, jo, jasně. Ne, ale ty jezdíš, ne. Ty jezdíš výletně. Já jsem teďka normálně byl v Olomouci a celou cestu z Mohelnice do Olomouce 33 km 140. To není možný. Teda ale tohle to vypadá teda fakt hezky. No to je stejný. To je funglovka? Jo. Kolik za ní? 170? No, ne, 150. Aha. Ježiš, jak to vypadá taky hezky. 3,5 litru jenom, to je monster. 3,5 litru má teda, ale kolik to má? 168 km. 168 km. Tak to ještě po záběhu, jenom 168 km. To se ještě spraví. Koukám, že už mají nový pneumatiky, co to je? Vyšili. No, já mám ještě Dunlopy. To má ještě namazaný olej z továrny, ten olej, řetěz. To má ještě řetěz namazaný z továrny. Ty ale, voní to hezky, co? Když tak to bych se mohl někdy projet, ne? Jo. No. Si tady musím domluvit nějakou jízdu. Jo, si domlouvám jenom tak, jako mohl jenom mohl bych se svést, jako že bych udělal jeden blok jako záběr z toho, ne? Jako. Po mě tam píšo, že ta naše Java, že si mám pořídit, tam byl nějaký příspěvek. Já vím. Jo, chlape jezdí na něčem lepším, tam píšou. Tak bych si to, tak bych si to na chvilku půjčil. To by bylo hezký. Co? To je dneska hezký den. ERP. Ale to na tom pěště nejel. Tady nebyl, přišel, když to pan turoval. No, to pěkně prstá teda. Fázím to nastartovat. A trošku to taky proturoval. Jo, proturoval jsem to, ale nebylo to ono. Tady ta teta. Bylo to jak v tom piti piti pá, jak tam. Dělám si z něho prdel. Poptávka mu chcípá, když jde na té motorce chcípá, když jdeš tu, tak nic nechcípá nic. Počkat, to je někde to, někde to vymoženo. Jo, mě nechcípá, no to právě. Taky nechcípá. On má špatnou karmu, to se změní, teď už mu nestartuje ani motorka. No ráno jsem nemohl nakopnout, já. Kde stankoval? Na pětkrát. Ne, netankoval, já jsem 14 dní stála, ona byla naštvaná. To bude ono, ona byla naštvaná. 14 dní stála. Ano, no. Mě 14 dní nevítala. Jo, 14 dní jsem neviděla denní světlo. Ten jak má rodil, tak každý týden. Jo. Jsem zaparkoval garáži, donesl mi plechovej kýble, říkal, co jako děláte. Já to musím už se z toho slezl, jo. A už je to dneska dobrý. Jde mu kýble, ať se nepřevrátí, ať nespadne. Pod nohu kýble. Ne, ale on nemohl. Ještě jste ji nevytáhli, ale... Na stoličku jsem si dal do bloodwingu. Kterým, co to je? K tomu červenému, anebo tam k tomu žlutýmu. Ježiš, to nevím. Já totiž mě se tady ztratila žena. Co? Ty jsou jeskyni, ne?
Oni tam šli? No jasně, jako byli úplně už jsou vedli. Jo, proto já je tady furt já je hledám, jako. Kde máte děcka? No oni šli prý do jeskyně. No ty jsi je tam buntoval, protože ty říkal, že prý si mají koupit lístek, tak oni ráno tady šli a zamluvili si vstup do jeskyně. Já bych taky říkal, nebych chtěl šli. No, tak oni tam šli, tak tam šli za tebe, no. No, tak jo, no. Jako můžeme říct, že jsme to tady jako... Ale já hledám k tomu Goldingu, já jsem tvé na to koukal, ne, že bych si něco takového měl. Tak skládaná podpora, to přijde jenom před chvílou. Co? Hodně lidí má ty penelty a ty rozhodky. Penelty, jo. To je penelty. Ale to je teda to silnější variant. Dívej, mám to na to zadní napínání. Ježiš, tak to je jo. A ty týky, nebo co to je tam? Takže tak mi to napadlo, jako ještě jsem říkal, co tam bylo. 130, jo. Co? S takovou motorkou do zatáčky se nevíš srovnat, to letí furt ven. Výfuk po cedném pěkně. Jo. Tak je zna. Má Víťa taky, ne? Ale i tady ten ortod je nespečný. Že? Je na těch lůmičů. Hezky. Ale tady, když se tak díváš v řadě. No tady je, jsem a mezi tím. Tady je tady takový jako nedodělaný. Jedna taková obyčejná. Ty výfuky. Ale všichni si, jak se blejská. Jak se blejská. Je krásně naleštěná, tyjo. Fakt je hezká. Tady není prach ani v těch lužinách, dívej. Ne. Tam není nic. Ježiš, on to má tak. Mají disky, dívej. Jo. Co rávky pěkně čistý, jako. Že on to tak udržuje. To je krásný úplně. Ty brďo. To normálně, kdyby to silo z výroby. No. To je neuvěřitelné. Ale má tam ten rám, to tam neměl, ne? Já myslím, že ne, ale nevím. Nevím. A mě to tam, nebo mě to moc nesedí, no. Mně taky ne. Jednak jako, když bys v zatáčce to nakoupil, ještě bys tím mohl zavadit někde. To asi tak nenakoupí. To už je za limitem pneumatiky, si myslím. A vpředu halogenka. Tak, takhle to prodávali. Já vím, já jsem zvyklý už na to ledkový světlo. A... Dívej, to platníček, ještě to ne, to je tak čističky. Tam by se hodil chromovaný, když už to teda má tak naleštěný. No, no, je pěkná. Moc pěkná taky. Co? Já vím, no kde ten Zdenal? Zdenal dojede, ten je nedovolený. A jo, on je nedovolený. Co? Že mě to je malý. Že to je malý? No, že mě to je malý. Byli jsme. Pokud jsem nebyla v práci, tak jsme byli vždycky. Jezdím. Tím minulý svátky jsem tam byla. Tam byl já. Jo. Dokonce říkala i Kuba tam byl. Ty jsi měl udělat záběr z drona. Teď asi vyletím. To vypadá, jednou, že... Jednou jízdu. No, jeden přelet, je no. Slunko.
Dobře teda. Stefan Poláček. Ano. A já jsem váš divák. Jo, jasně. Vůbec se mě líbí, jak děláte. Fakt? Jenom motorismus, to je parádě. Jo. Za stroj. Dobrý den, já jsem přijel na GESu. GESu, to byli GESu. Klasika, cestovní. Teďka asi nebo tak. Jo, ano. Pánové, jako jsem váš, váš fanoušek. Fakt? Jo. Je to prostě přirozený, jenom se podívat, jo? Tak teďka zrovna budete taky. Jo. Taky ne, tak my tak jenom jako se tím bavíme, to ne, že bychom to jako nějak moc hrotili. A víš, že z Loňska jste tady dělali nějaký záběry? Tak vás rád vidím. Doufám, že se vám po zdravotní stránce dobře vede. Jo. To byly vlastně ty zprostředkovaný. Jo, vlastně, to bylo zprostředkovaný, jo, to jsem dělal takovou srandu, že jsem jako, jo, tak to už je rok, no. To už je rok? To už je rok, přesně rok. A zapravujete se dobře? Jo, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Už mě řekli, že, jako, že už tam ani nemusím jezdit. Tak to je pozitivní, jako když už mě nechcou kontrolovat, ani říkali to už je. Tak jsem si to dneska užil tady, koukám na to a je to v pohodě, no. Zas užíváme, já jsem netušil, že Kája, manželka Jakuba, si koupí tohleto. Aha. Jo. Tak to máte přemyslet, to se mi začne zaregistrovat. No, tak tohleto si pořídila jeho žena. No, ale tak to je nějaký custom, že jo? To je Java z Indie. Jasně. Dovezená a vlastně prodávaná tady jako Java Pera. No, a na tom nejsou žádné dodělávky? Ne, takhle to si z fabriky. Krásně to udělali, že? Nádhera. Takhle to normálně koupila, tak jako má tam 500 km teprve. Jako si to... Já bych nechtěl zajíždět motor. Ale tak to není žádná, srana, jako zajíždíte, jezdíte normálně. Zamávej. Já budeš většina. Tam, já tam někdy říkám, že jako to moc jako omezuju, ale moc to zase tak neomezuju, jako třeba. Po 500 kilometrech, nemělo by se přitom na zajíždění by se nemělo třeba na plné plyn nepřetržitě, já nevím, 5 kilometrů nebo tak jako. A když to rozjedete jednou, přidáte. Teď už se může prý, po 500 kilometrech to máš trošku prohulit, protože po tisícovce to jde na volej. A jaký to má servisní intervaly? 10 nebo 8? 8, myslím, nebo 6 dokonce, 6 nebo 8. No ale to je ze začátku. Ne, tam je to furt stejně, my jsme to měli posunutý. My jsme to měli posunutý. Taky 6, mám pocit. Ale tak zase, Kájo, než ti... Takže děláte výšky venmo, jo? No, moc ne, ale můžeme. Kájo, než ti těch 6 tisíc najedeš, to taky chvilku potrvá. To se nedivuje. Počkej, má to má do práce kousek. A... No to není do práce. Ne, jo, ty jako říkala... Jako mohla bych jezdit do práce, ale... Kuba říká, že do práce bys mohla zajet. A ona jezdí na elektrické koloběžce. No, tamhle je Perák. Tam je pravý Perák. Hele, pojď sem. No koukám na to. No, chci říct, no, vedle toho... no tak musíme přesvědčit Kájo. A nebo Káju, no. Kájo, ať sem přijde. Dobrý den. To je 52. jar. Ano. Tamhle máme 2000 kolik, 22? Ano, 2022. A jsme to mohli porovnit. Ale počkejte, kolikátka to je obsa? To je 250 nebo? Co to je? Když se ta zakrýt, to máte roky? 11. Já mám loni. To je první dovezená do Česka. Mám dvě ruky kupovanou a nebyla první. Musíme říct tomu. Co to je za obsah? 250, no, to má malinký hrnec. Je to hezký. Já jsem měl taky jako 250. Jo. No. Já jsem koukal teďka nějaký co bavoráky, ty? Že ta zadní vidlice je z bavoráků a takový jako zadní kivná vidlice. Tak hezky nebylo po takové době. Ježiš, tak jsem přijel s tím. Když mám to tady postavit. No. Takže tady postavit. Tady máte takhle projedně. Jo. No, půjde klíče, já to tady postavit. Jo, super. Já to kopnu tady ke kůži. Já to chci vidět vedle sebe. Nebo nebo ale už je to, jo. Rozdíly, že? A má to ty, má to tu úplně tu jinou tu klapičku, takovou kulatější. Jo, no tak se přesunul sem.
když... Zbude klíč. Teba. To už 40 je. Je takhle, já si myslím, že když se ztratí, že nechceš si potom povídat. Teď to máš jako historii. Ano. Ne, průle časný. Ale toto je 350. Toto je 350. Toto. Toto je 350. To má dva válce. No to jo, to je 350. To je klasika 250. A tam to taky asi. Jo. Jo, tam to jo, toto je 350. Toto máš, toto máš. Tady z motosrazu Balcarka v Moravském kresu všechno, tak zase někdy příště něco natočím, jak se mějte.